Dnes odpoledne proběhne dlouho očekávaná schůzka premiéra s prezidentem. Bouře v Řecku zabíjela i Čechy. A zpívák Sting ruší koncerty. Dobré odpoledne, vítejte u dnešní zpravodajské relace TV Aplaus. U zpráv vás vítá Renata Helmová a Janek Bělčík. Premiér Andrej Babiš se dnes setká v 17 hodin s prezidentem Milošem Zemanem. Na Pražském hradě budou premiér a prezident řešit odvolání ministra kultury Antonína Staňka. Na předchozích schůzích Miloš Zeman odmítl demisi ministra kultury přijmout. V Řecku zahynuli dva Češi. Více informací vám podá Dan Adamov. Silná bouře a krupobytí připravili v severním Řecku o život 6 lidí, z toho dva Čechy. Vítr převrátil jejich karavan na poloostrově Chalkidiky. Bouře zabila i dvě děti. Zraněných je přes stovku a další se pohřešují. Zpěvák Sting ruší koncerty a Jakub Bělčík nám řekne proč. Zpěvák Sting zrušil své koncerty ve Slavkově u Brna, Gentu, Stuttgartu a Mnichově kvůli nemoci. Lístky na zítřejší koncert ve Slavkově u Brna je možné vrátit do 15.7. Slovenské ministerstvo zemědělství chce zakázat drezuru zvířat v cirkuse. Tento zákaz se bude vztahovat zejména na kočkovité šelmy, medvědy, žirafy a delfíny. Povolený jsou zvířata jako psy, kočky a fretky domácí. Novinky ze světa tenisu nám přináší Jakub Bělčík. Ve Wimbledonu se dnes v druhém utkání v semifinále utká Barbora Strýcová proti Američance Serenie Williamsové. Odpolední zápasy začnou ve 14 hodin. Pro 33-letou Strýcovou to bude 37. zápas její kariéry ve Wimbledonu. A na co si mají dát řidiči pozor, řekne Dan Adamov. Srážek se zvěří v dopravě přibývá. Zejména v Královéhradeckém kraji se zvýšil počet srážek se zvěří. Z toho důvodu byla na zalesněných částech oplocena i dálnice D11. Ani to zatím moc nepomáhá. Třetina nehod, kdy řidič narazí do stromu nebo sjede ze silnice, je způsobená tím, že se řidiči vyhýbají zvěři. A jaké nás čeká počasí, nám řekne Krištof Janov. Dnes je zataženo. Teploty vystoupají až na 23 stupňů Celsia. Odpoledne a večer bude kolem 20 stupňů a bude polojasno. Zítra ráno můžeme očekávat déšť a odpoledne se déšť zmírní. Teploty budou stoupat až na 21 stupňů. A to je pro dnešek ze zpráv vše. Za Aplaus TV se loučí Renata Helmová a Janek Bělčík.